Vážení spoluobčané, vítám vás u březnového videozpravodaje. Pojďme se společně podívat, co je ve Šlapanicích nového. V úterý 18. února proběhla diskuze občanů Šlapanic s vedením města a zástupci ateliéru Maus k připravované studii úprav ulice Čechova. Občané měli možnost vyjádřit se, jaká by měla být budoucí podoba ulice, a předat zhotoviteli své vlastní poznatky a připomínky. Ti, kteří setkání nestihli, mohli své poznámky poslat e-mailem nebo vyplnit dotazník. Zpracované náměty budou občanům představeny na další schůzce. Termín jejího konání bude včas zveřejněn. Aby mohlo město nabízet moderní digitální služby online, nevyhneme se rozvoji informačních systémů a jejich zabezpečení proti kybernetickým hrozbám. Zajištění bezpečnosti a ochrany městské infrastruktury je třeba řešit řadou technických, procesních a organizačních opatření. Město proto požádalo o dotaci na zajištění kyberbezpečnosti. Ta byla v prosinci 2024 schválena. Předpokládané výdaje činí téměř 21 milionů korun, z toho by měl příspěvek Evropské unie prostřednictvím Národního fondu obnovy pokrýt asi 17,5 milionů korun. Třídění odpadů je nekončící proces s řadou legislativních podmínek. Cílem všech obcí pro tento rok je dosáhnout 60% vytříděnosti odpadu. Zvažte proto, než něco vyhodíte do černé popelnice, jestli to nepatří spíše do některé z barevných nádob. Zajímavou novinku máme v oblasti textilního odpadu. Do kontejnerů nyní můžete vkládat mimo dobře zabalených použitelných oděvů také textil a obuv, které již dosloužily. Více informací najdete v městských médiích. Rád bych vás pozval na novou výstavu muzea ve Šlapanicích, o které nám více řekne její autorka Miroslava Provazníková. Výstava Jak roste město představuje návštěvníkům historii lidského osídlení od pravěku přes středověk až po současnost. Hlavním lákadlem naší výstavy je nově restaurovaný elektrifikovaný model Šlapanic od místního rodáka Anděloslava Hrabálka. Naše výstava je určena jak velkým, tak i malým návštěvníkům a v průběhu konání bude doprovozena mnoha zajímavými akcemi. Výstava potrvá do 18. května tohoto roku. Těšíme se na vás. Blíží se jaro, a tak se v příštích týdnech zase můžeme těšit na spoustu tradičních i nových akcí. Na rozloučenou pro vás máme opět fotky z uplynulých akcí. Děkuji za pozornost a těším se na další setkání.